Dobrý večer i ze studia Beta. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je sociolog Petr Hampl a já ho tady vítám. Petře, dobrý večer ti přeju. Dobrý večer, ahoj Vladimíre. Tak jak jsme se už domlouvali a jak už jsem uvedl v programu, dneska se budeme zabývat tvým oborem, tedy hovorem o tom chování lidí. Mě překvapilo při posledních krajských volbách a především při senátních volbách, že se do senátu nedostal jeden jediný kandidát, který vyznává vlastenecké pronárodní cítění a program. Dostali se tam především lidé, kteří zaprvé to jsou dinosauři, které už tady známe řadu léta, byli podepsáni pod tím zničením České republiky, například paní Milka Němcová a, a další. A nedostal se tam jediný, ale ono se to odrazilo i v těch krajských volbách. Petře, jak by ty jako sociolog vysvětoval to, jak lidé volili? To u nás opravdu lidé nemají strach z toho, co můžou výdat na videích, na YouTube a na Facebooku, co se děje na západ od, od Chebu. A chtějí to. Já z toho osobně mám strach. Takhle my tady narážíme na několik různých problémů. Jedna věc je to suverénní vítězství paní Němcové, a konec konců další senátní volba, kde téměř vyhrává vyhrála, no vyhrála obuzmanka. Tradná paní Šabatová, která roky děsila celý národ, no. a, teď, a dostala se do finále a. A i třeba to nebylo úplně špatně. Ale u tohohle upozorňuju, že to byla Praha a Brno. Praha jsou prostě specifické, které jsou vojsky kulturně i názorově jiné než zbytek republiky. To neznamená, že ve zbytku republiky nežívá žádná sluníčka, ale koncentrace těch lidí je tam úplně jinde. Takže nedívejme se na Prahu a Brno jako na zbytek České republiky. Ale pojďme k těm ostatním případům. Já myslím, že tady si musíme všimnout několika věci, které hrály roli. První věc je nízká volební účast. Už dlouho se nestalo, že v nějakých volbách byla tak nízká účast, jako teď v těch krajských. A ono to tak v českých zemích je, že nízká účast vždycky pomáhá těm systémovým stranám. Jejich voliči jsou takový dobře disciplinovaní a vytrénovaní. A účast naopak ubírá, ubírá SPD, asi i něco má ubral trikoloře, prostě ubírá těm stranám, které jsou takové jako trochu protestní. A to jsme přesně viděli, snížila se účast a tyhle ty strany, tyhle ty strany ztratily. Já myslím, tím se samozřejmě otevírá otázka, proč se ta účast snížila a zase můžeme tady najít víc faktorů. Jeden je ten, že lidé jsou rezignovaní. Jak si zmínil to, jestli lidé si neuvědomují, co se děje v západní Evropě, že to bude i tady, já bych řekl, že lidé si to uvědomují, ale oni prostě už tak jako ztrácí víru nebo naději, že se s tím ještě bude dát něco dělat, tak na to radši nemyslí. Pravděpodobně je to tak, že i třeba vůči tomu SPD, které před pár lety bylo takový čerstvý vítr, teď už mají pocit, že ta strana tak jako stagnuje, že fakticky nedokáže toho mnoho prosadit. Což je pak samozřejmě kruh, že jo? když nedostane ty hlasy, pak teprve už nedokáže toho tolik prosadit a, a, a tak znovu. Ale prostě převládá pocit takové rezignace, nebudeme na to radši myslet a tak. Což je jedna věc, druhá věc je ta nízká volební účast a ta nízká volební účast souvisí ještě s další záležitostí, které se asi dneska dotkneme a to je, to je ten COVID. Hmm. Jo, prostě lidé jsou otrávení, někteří jsou otrávení, že musí mít trošku, jiní jsou vystrašení, nechce se jim z domu a dohromady to prostě znamená, že pak v takových skupinách, třeba jako důchodci, je o něco nižší volební účast, než by byla jinak. No a to se pak projeví v tom, že ty hlasy chybí. Tak ono je tady podle mého názoru, a ptám se tebe jako odborníka, je to taky tím, že ono se tady málo v médiích, tedy nemyslím na alternativě, kde se o tom hovoří, aspoň na svobodném rádiu se o tom hovoří, ale v těch mainstreamových médiích se vůbec nehovoří o tom, že ty kraje, potažmo města, které, která jsou kraj řízená, tak ty ukrajují největší koláč financí z HDP České republiky. Vůbec to nejsou ministerstva. To jsou právě kraje obce, protože ty jsou živí především z toho, co vybere stát na daních a přerozděluje. Ano, a to, tak proto jsou ty krajské volby důležité. A viděli jsme to, Petře, co říkáš, na to, že to přece ty lidé i v mainstreamu mohli číst, jak se teď probíhá soud s sociálně demokratickým vedením ústeckého kraje za předsednictví nebo za hlidmanství paní Vanihové, kde tam jsou 100 milionové tunely, rozkrádačky, že tam spoustě těch úředníků volených zástupců hrozí až 16 let vězení. Není to taky tím, že o těch krajích a o tom, jak jsou propojeny s penězi, že se málo hovoří, že ti lidé si to neovědomují. No ono, ono to nemusí být, že se o tom hovoří málo. Ono svým způsobem může mít stejný vliv i to, že se o tom hovoří hodně. Protože potom vznikne takový pocit, a ať je to oprávněný pocit, Teď oni vlastně kradou všichni, všichni jsou nějak skorumpovaní, ať tam bude ten nebo onen, je to vlastně jedno. Jo, kradla ODSK, kradla sociální demokracie, tady u nás ve Střední Čechách byly nějaké drobné skandaly spojené s tou, s tou paní Jirmanovou za ano. Ano, ano. A, a lidi to pak už ani nerozlišují, prostě vidí v novinách zase nějaký politik, něco ukradl, už ani neví z jaké strany. A to všechno vede k té takové celkové nedůvěře, rezignaci. K nízkým účastem a k tomu, že ty skupiny, které dokáží hodně dobře mobilizovat svoje příznivce a já bych řekl, často i hodně dobře korumpovat, přihrávat jim peníze těm různým zájmovým skupinám, hmm. ty potom samozřejmě v tomto prostředí vyhrávají. A ono asi se k tomu ještě dostaneme. To, co je pro mnoho lidí, včetně mě, nevystrašuje ten, ten růst pirátů. Ano, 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 to jsem se chtěl zeptat, právě růst pirátů. Uh, už my to hovoříme od samého začátku. Musíme si uvědomit, že piráti jsou řízeni z Bruselu, šéfem evropského piráctva, muslimem. Piráti fungují po celém světě, sice omezené množství, ale jsou řízeni z centrály v New Yorku muslimem. Proto oni podporují Antifu, pan Bartoš je svislí vyfoslený hmm. s tou vlajkou, proto oni podporují migraci. Proto oni podporují Brusel a ty lidi. A přesto se zeptám se ti takhle. Oni si ty lidi, kteří jim to hodí, skutečně myslí, že volí protestně? Že volí já proti bych, Babišovi? Já bych řekl, že v České republice volit proti Babišovi není to též, co volit protestně. Protože byť je Andrej Babiš premiérem a Miloš prezidentem, ten faktický režim... Ten, kdo drží moc, to je někde jinde. Když si vezmeme zájmy těch hlavních korporací, které tady jsou, zájmy velkých médií, české televize, zájmy bank, zájmy těch různých velkých neziskovek, to není shodné s Andrem Babišem, to není shodné s Milošem Zemanem. Mm -hmm. To znamená, že ono je možné fakticky třeba hlas pro Andreje Babiše, byť je to současný premiér, chápat jako protestní hlas. A, a často to ty někteří vojči uh, takhle vnímají. Hlas pro piráty je totálně prorežimní režimní hlas. Uh, to znamená takový výraz takového absolutního podřízení se uh, uh, uh. Uh, tomu systému, který tady je. Ale já bych řekl, že mnozí z těch, kdo vojí piráty, a oni to i ty výzkumy potvrzují, uh, že fakticky uh, moc nevědí o tom, co piráti jsou, co piráti dělají. Prostě vidí nějaký krásný plagát, vidí tam nějaký hezky upravený obličej, nebo naopak někoho, kdo má zredy. Ti mají často se ani neznají dokonce jméno žádné jiné strany, protože všichni jejich kamaráti znají jenom piráty. Takže potom samozřejmě jdou a hodí to tamto, je jasné, ale abychom nepodceňovali druhou věc, piráti postupují velice efektivně, naprosto profesionálně, jejich kampaně jsou perfektně řízeny a to se projevilo i v tom Senátu, protože to musím říct, když se podíváme na ty vlastenecké strany, že SPD a snad Trikloru, jestli si znáš to, že mohla být pokládána za vlasteneckou stranu, tak oni opravdu postupovali z mého pohledu značně amatérsky. Už jenom to, že se nedokázali dohodnout na kandidátech. Mm, každý další je úplně všude, kdyby si vybrali dva, tři obory a tam se koncentrovali peníze a snahu, tak možná tam mohli mít nějakou výraznou šanci. Ale když se každý snaží pokrýt celou republiku, nedomluví se ani s jinými vlastenci, Zatímco ti piráti ty si opravdu vybrali pár obvodů, domluvili se s dalšími stranami, pracovali tam často rok, rok a půl dopředu, uh, dávali tomu hodně energie tam, kde pracovali, měli tam připravené různé místní skupiny, které podporovali. Dneska už je v každém krajském městě a i v některých okresních městech pirátské centrum. Jo, prostě opravdu za nimi je vidět, že to dělají systematicky a musím uznat, že profesionálnější než ty strany. Ano, to je naprostá pravda. Podívej se na otázku Kolína. Na druhou stranu, já to vím od stroje, že se dokonce pokoušeli domluvit konkrétně Jirka Kobza s Vásovým Klauzem, aby nedávali dva zvastanecké v podstatě kandidáty na senátora, který by byli v Senátě potřeba jako prase drbání, tak tady proti sobě. jo, A Václav Klaus je v podstatě v podstatě vyhodil. No, a dopadlo to tak, že tam nevyhrál ani jeden z nich a nedostal se ani jeden z nich do druhého kola. Přitom tam Trikolora nasadila velmi silnou kandidátku, tu paní učitelku, která se postavila proti tomu proti paní Šabatové s, no, no. s tou. S tou Holkou, která ani neví, se odkud byla a, a tak dále. Takže uh, máš pravdu, dělali to špatně, obě strany nedomluvili se, nepracovali. Ale zeptám se tě ještě jinak. Ty jsi tam řekl jednu podle mě zásadní věc, Petře, mm. že ti piráti tam pracovali delší dobu a byli tam vidět. A, a kandidáti, jak trikolory, tak SPD, ale i jiných združení a stran s vlasteneckým zaměřením vidět nebyli. Oni tam začali dělat tři neděle předtím nějakou kampaň, polepili se, ale to je všechno. Já, není tam ta dlouhodobá práce, aby ti lidé poznali toho kandidáta v podstatě základem toho úspěchu? No samozřejmě, že ano. Ono správně by to bylo tak, že teď, když o tom mluvíme, tak už teď v SPD začíná do snátních voleb, které budou třeba za dva roky. A už si teď řeknou, ve kterých obvodech chtějí nasadit které SO a hmm. začnou tam pracovat. Tak by to ideálně mělo být. Ano. Ono konec konců, ty si vadíme skladná, kde také vyhrála senát Pirátská, možná pro někoho překvapivě. A ta dáma udělala to, nebo udělali to tedy asi ty Piráti, co ji podporovali, že založili neziskovku novou. Která měla takzvaně pomáhat chudým lidem a začala pracovat rok před senátními volbami. Takže ta paní tam jezdila, ti lidé si ji naučili zapamatovat, znali ano, tam jako někoho, ano, kdo jim pomáhá. Samozřejmě po volbách to okamžitě ukončila. Ale je na tom vidět, že byla opravdu takhle nesmírně chytře, připravená kampaň, která fungovala rok, no a, a mají tu senátor. To je přesně to, co já tvrdím. A proto taky vyhrála tato, pro mě naprosto neznámá paní, která mě na to štěstí, že se narodila až těsně po tom, po tom termínu, kdy vůbec mohla dostat na to kandidovat. A pro mě překvapivě porazila Petra Bendla, kterého já jsem považoval za velkého favorita, taky oscilný matador a i současného bývalého i současného primátora Milana Wolfa, který se nedostal, skončil třetí. Takže pro mě no je to a tady, překun... jsme, a tady jsme zase u toho, jestli ještě jestli můžu. Já mám za to, že Milan Wolf byl dokázal tu Pirátku ve finále porazit, ale on se druhého kola velice těsně nedostal. Opravdu velice těsně, myslím, jedno 1% mu chybělo, nebo mm -hmm. tak nějak. A, a když si vezmu, kolik mu odebrali kandidáti Trikolory a SPD, tak to bylo skoro 10%. To znamená, že kdyby jenom čtvrtinu z těch hlasů, které si odebrala trikolora SP, a SPD, kdyby on čtvrtinu z těch hlasů dostal, tak byl ve finále proti Pirátce on a mohlo to být celé úplně jinak. Je to tak, přesně Jenomže ono na druhou stranu, jak se tady prezentovali u nás v rádiu, byl anvolcový senátor, tak on by nebyl na té straně, co se snažili prosazovat ty, ty teze právě jak trikolora, tak i SPD, on byl spíše na straně ODS. Dobře, ale tak znáte ho jako kladeňáci nějaké roky, víte, že jeho názory na bezpečnost, migraci a jsou všechny skvělý, ty věci jako jsou docela skvělá. rozumné, jo, dá ale, se říct. Petře jinak můžu říct názor kladená. aspoň co jsem takhle mezi ano, lidmi, ano. to eh, Milan Wolf je skvělý primátor a jsme rádi, že se nedostal do senátu. Aspoň bude mít Ach, víc, tak, víc času na město. Ano, to je pravda. Takže takhle to je. To, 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 dneska jsem zrovna byl, nakupovat jsme byli, tak jsem to tam zaslechl. Tak další taková věc, ještě můj dotaz. Nemyslíš si, já osobně považuji kraje za nesmysl. Kraje nám nařídila Evropská unie ještě za premiérování nebo za ministrování Grosse, ministra vnitra protože kraje se s velkou slávou po 90. roce zrušili, nechali se jenom okresy. Tehdy se říkalo, že ty okresy mají těm jednotlivým městům a obyvatelům blíž. Pak přišel Befel z Bruselu a zase se kraje s velkými náklady dělali. Bylo to kvůli tomu, že Brusel má pořád ten, tu tezi, že zruší hranice, zruší, zruší suverénní státy a udělá takzvané Evropské spojené státy s regionálními zprávami. A právě kvůli těm regionům se museli dělat ty kraje. Nemyslíš si, že lidé nešli k těm, k těm volbám, ke covidu se ještě dostaneme, ale k těm volbám i proto, že ty krajské úřady jsou pro ně tak naprosto vzdálený, tak naprosto nepochopitelný, neuchopitelný, že se na to vykašlali. Protože vždyť si vem, my tady celočeský kraj, tak my ho máme tady od Příbramy po Kutnou horu. Na druhou stranu tady od, od Mladé Boleslavy, eh, já nevím, eh, po Benešov. A ty lidé se navzájem, ty kandidáty vůbec, ale vůbec neznají. Není to taky tím, proč chodí málo ke krajským volbám, že těm krajům ti lidé nerozumějí, nechápají a odmítají je stejně jako sena? Je to určitě jeden z faktorů. Rozhodně to tak je, to i vidíme, že jsou o kolik je v českých volbách nižší než třeba v prezidentských volbách, no v parlamentních. Ano. A zase na druhou stranu, když se podíváme zpátky, tak vidíme, že třeba před čtyřmi lety byla účast v krajských volbách podstatně vyšší než teď. A ono se zdá, že ani před čtyřmi lety lidé moc nerozuměli tomu, co jsou kraje, nebo je to nezajímalo. Ale volili prostě ty celostátní politiky. Měli tehdy dobrý pocit z Andreje Babiše, tak v hodně krajích volili ano. ano. A neřešili, že to kraje do parlamentu. Prostě, prostě to, tam, to tam hodili. A, a že při té letošní nízké účasti to dopadlo jinak. Ale když mluvíš o těch krajích, já myslím, že v tuto chvíli není asi v České republice nikdo, kdo by tvrdil, že kraje dobře fungují a že to bylo správné rozhodnutí je založit. Ne. A to, to, to v tomhle asi schoda napříč spektrem, všichni říkají, že to byla chyba. Nicméně ty kraje už tady nějak jsou a pro mě z toho ještě takové jedno poučení. A sice to, že demokracie nebo nějaké práva lidí, rozhodování, se nedá tlačit ze zhora. Když nějací moci páni přijdou s tím, tak vám lidé dáme kraje, do těch si hlasujte, tak lidé to prostě ne, nebudou akceptovat jako svoji věc. Jo, demokracie prostě musí vznikat ze zdola, lidé musí mít pocit, že to město nebo ten kraj je jejich a že oni sami se o to starají, že oni sami si o tom rozhodují a ne, že jim někdo vytvoří nějaké kraje nebo jiné jednotky. To pak prostě nikdy nezačne demokraticky fungovat. Nechtě to poučení i do všech dalších reform, reforma se nemůže dělat takhle z centra. Další ten věc, kterou bych chtěl, aby si vysvětlil, co se týče těchto, těchto voleb, tak to je Podiv některých politologů nad tím, nad nízkou účastí v Senátu a především v druhém kole. Je to pochopitelné. Člověk, který má svého favorita, jde k volbám, hodí mu to tam, ten, ten jeho favorit se nedostane do druhého kola, a než aby volil jednoho ze dvou kandidátů, které naprosto odmítá, no tak tam radši nejde. Je to přece logické, není? Je to tak a ono. Totiž potom ta nízká účast vede k tomu, že se nevojí podle toho, s kým lidé sympatizují politicky nebo kdo je jaká osobnost. Možná ještě tak v Praze a v Brně, tam je to trochu jiné. Tam asi opravdu se vojí podle toho, jak ti lidé vnímají celkou politiku. Ale přiváží ve většině republiky ty hlasy, nebo, nebo ty, ty hlasy které to spojí s nějakým zájmem. To znamená, jsem třeba někdo hasičů a ten jeden z kandidátů byl nějaký starosta, který nám sehnal peníze na novou stíkačku. Hmm. No tak jdu a podpořím ho. Ano. Nebo jsem příbuzný někoho, kdo má nějaký kšeftík. Takže pak třeba ten Petr Žantovský, který je vynikající osobnost, dokáže nejlépe mluvit, má stejný názor jako ty lidi a dokázal by je výborně zastupovat. Ale konec konců ta Ivanka Kohoutková, která byla pro, Kohoutová, která byla proti němu, si myslím, že to dokázala stejně dobře. To ano. byly opravdu dvě výrazné silné ano, osobnosti. Ano, ano, byla to chyba. Ale Fakticky žádný z nich neudělal to, že by tam někomu přihrál peníze, že by sehnal grant nějakému spolku, jo, že by tam dal, zadal, nějakou, zadal nějakou místní stavební zakázku. A to je potom staví do velice, vůči těm své populárním místním starostům, kteří už tam roky jsou a rozdávají státní peníze. Já mám pocit, že právě tam vyhrál nějaký starosta, že jo? Ano, to tak bývá. A určitě nevyhrál, protože by měl dobré názory, nebo byl to čestný hmm, člověk. Hmm ale vyhrál to proto, že je tam spousta lidí, kteří mu dluží peníze nebo mu dluží nějakou laskavost. Jasně. Tak to bývá většinou. Další otázka vůbec na existenci Senátu. Jak ty by si viděl z budoucnost Senátu? A to je pototázka, co říkáš na názor jako sociolog, člověk, který se tím zabývá, na názor nebo návrh pana prezidenta Zemana, který Senát opravdu taky nemusí, a ten řekl, že ho může sněmovna vyhladovět. Samozřejmě, že může, ale my víme, že to neudělá. Protože žijeme v nějakém politickém systému, který važují lidé, kteří každému dluží peníze, každému dluží nějakou laskavost, každý z chce dělat biznis, nikdo si nechce rozházet i ostatní, takže sněmovna by to mohla udělat. A konec konců já si dokážu představit, že by se řeklo, že, plat, že senátor, pokud vůbec má být ty čestná funkce, ano. spousta z nich si nadále nechává svoje zaměstnání. Proč by mě dostávat ještě plat v senátu, kromě toho? To nedává žádný smysl. Ale líbilo by se mi to, ale bojím se, že na to nebude odvá. Přesně tak, tam by totiž stačilo, aby opravdu se snížili, enormně snížili peníze, ani ne tak na ty platy, ale na provoz senátu, že jo? Aby nemohli si Halo. za to jezdit do, do zahraničí, podívejme se na pana předsedu, předsedu vystrčila. A Notabene teď jsem si vzpomněl. Starostové se stali nejsilnějším klubem, ale prohlásili, že tam potvrdí ve funkci, protože každý dva roky, když se odmění třetina senátu, tak ten předseda senátu musí obhajovat svoji funkci tak že tam toho vystrčila právě kvůli té cestě nad Chajvan nechají. Jak se na tento fakt dívá, že stan, který má nejsilnější senátorský klub, se vzdal té cti mít svého předsedu senátu, druhou nejvyšší ústavní osobnost. Způsobem unikátní, protože se přece říká, politická strana je k tomu, aby usilovala o moc, aby chtěla svoje lidi dostat na ty nejvyšší posty, abych chtěla sama obsazovat místa předsedů, ministrů a tak. A tady najednou vidíme, že se toho strana vzdá bez toho, že by za to něco dostala jen no. tak, což je na první pohled divné, ale ono to ukazuje, že těch pět, šest hlavních stran fakticky fungují jako jedna jediná strana. Že ti lidé jsou navzájem propojení, hmm. je to celé financované ze stejných zdrojů, ti lidé se denně výdají, mají stejné názory, fakticky mají všechny všechny strany stejný program a že už dneska vlastně už i jako strana fungují. Takže si hodíte hlas od nebo TOP 09 nebo STANu nebo Lidovcům, já ani nevím, jak se dneska ty strany všechny jmenují, tak je to, je to úplně jedno, hmm. je to jedna velká strana s více kandidátkami. Když se veme celostátní součty, protože to není volby do sněmovny, kde se to počítá celostátně, ale podle jednotlivých krajů, ale když se to spočítalo, tak se ani KSČM, ani ČSSD nedostalo přes 5% a bylo to opravdu volební výprask těchto dvou stran, kde vidíš hlavní příčiny, toho neúspěchu té ortodoxní levice, protože já mezi levičáky a to ultralevičáky zařazuju i piráty. Mně se tohle to zdá docela jednoznačné, protože ono se stalo to, že obě ty takové ty strany, které představují tu tradiční dělnickou levici, nebo jak to nazvat, starolevice někdo říká, pan, pan profesor Keller říká, říká patriotická levice nebo vastenecká mm -hmm. levice, ale to jedno, prostě tu, tu, starou levici, tak tyhle strany se nejvíce vzdávaly svým voličům. Protože dneska v podstatě všechny strany, nebo většina těch pěti, šesti hlavních politických stran, se primárně zaměřují na, já bych řekl, jako spíš jako na mladší lidi, na takové ty kosmopolitní intelektuály, na novináře, na různé zájmové skupiny. Jo, vlastně těm všem chystají program na míru. Nikdo neřeší, jak to udělat, aby se lépe žilo drobným zemědělcům nebo členům JZD, nebo nikdo neřeší, snad kromě ano, jak to udělat, aby se žilo lépe důchodcům nebo dělníkům ve fabrikách. Všichni řeší jenom tyhle, já bych řekl, městské vzdělané intelektuály. S tím, že ti ostatní voliči prostě nějak přijdou. A, a ono u nějakého stanu nebo ODS, nebo ideálně u těch pirátů, tam to se funguje, protože podstatná část těch voličů opravdu jsou ti lidé. No ale tradičně mezi voliči třeba KSČM, tam nebyl nikdo takový, že to bylo všechno ty, ty dělníci z fabrik tak a to. drobní řemeslníci a, a, lidé pracující v zemědělství a podobně. Takže ta strana se dá říct, že úplně opustila. Pokud vím, dneska v KSČM běží teď o tom taková bouřivá diskuse. Jestli by se ta strana tím neměla vrátit, je otázka, jestli to ještě dokáže. A to tady platí, proč se sedl, Tam už ani taková žádná diskuze neběží. Ne, tam už asi strana devoným pádem ztracena. Zatímco předseda KSČM eh, už teď, teda už teď teprve teď, on to měl udělat před časem, když začal prohrávat volby, tak eh, přece jenom dál a celé vedení té strany dalo své funkce k dispozici. Mělo by se to konat, ta volební schůze, teda ten jejich sjezd eh, v listopadu. Pokud se vůbec bude díky koronaviru konat, to nevíme. A pan Hamáček prohlásil, že nevidí jediný důvod, proč by měl dávat svoje předsednické křeslo k dispozici, vždy se přece nejednalo o hlavní volby, ty budou až příští rok. Tak jak, to, jak vidíš rozdílný přístup předsedy KSČM a předsedy. ČSSD? No, já se přiznám, že zrovna u těch dvou osobností mám za to, že je rozdíl už jen ve věku. Že pan Filip je starší a má už našetřené dostatečné úspory, tak. takže už to vnímá, že je pro něj největší čas zmizet. Hmm. Zatímco pan Hamáček by si tam rád ještě, ještě nějakou dobu zůstal a, a mezi tím si sehnal nějaké nové místečko a, a ještě něco by si přihrál domů. Ale kromě toho si všimněme, že tam taky ještě druhý rozdíl. A sice že i kdyby pan Hamáček dneska řekl, že rezeknuje na předsedu, tak v té sociální demokracii už nezůstaly žádní tí původní zásupci dělníků. Ta ano. strana už je očištěná od té původní dělnické levice. A ona už tam nemá taky ani osobnost. To je moje další otázka. Zatímco v KSČM nějaké osobnosti jsou, jsou tam vidět, Nej, nej, nejviditelnější jsou asi Josef Skála a paní Konečná Evroposlankyně, mm. i když k ní mám velké výhrady, také hlasuje. E, nicméně e, v ČSSD tam žádnou osobnost nevidím. Poslední osobnost, a teď se můžeme dohadovat, jestli, jestli byla pozitivní, negativní, ale byla to osobnost, to byl Paroubek. Od té doby ani Sobotka, ani Hamáček osobnosti prostě nejsou. Jo, je to tak, ale zase všimněme si, pojistí s tím, jak se ta ČSSD blíží takové té běžné mainstreamové straně. Hmm. Když se podíváme, jaké jsou osobnosti ve stanu, že o stan teď výbor nebo výsledky, a kdybychom se o tom bavili, i já, který se zajímám o politiku, bych měl velký problém si vzpomenout na jméno nějakého funkcionáře stanu jak jsou všichni stejní, všichni tak jako bez barvy, chutě, ano. zápachu. Ano. Je úplně jedno, kdo tam postává. Top 09, co zmizel Kalousek, tak Kalousek aspoň byl zapamatovatelný, výrazný, nějaká osobnost ta negativní, ale trochu to osobnost byla. Ne, trochu, byla velká osobnost, ano. Jo, ano, ti lidé, co ho nahradili, taky úplně Uh, jo, teď je tam nějaká taková ta svěčna, co vypadá jako spíš, ani nevím, ani nevím, jak se jmenuje. A, uh, ale, ale ty, kdo, kdo, se staví, snaží snažili stát předsedou také tak absolutní neosobnosti, což je normální v té nové politice. Už to jsou čistě byrokratické aparáty, čistě bez osobností. A vidíme, že tam ten vzorec převzal i ČSSD. Hmm, hmm. Kdybych, kdybych, aby vyjmenoval ministr za ČSSD, tak asi vůbec jako ty jména nedokáže říct. To ano, je to je... Tato, je a druhá věc, další otázka. Není to také tím, že slabí předsedové záměrně likvidují své potenciální soupeře při boji o to předsednické křeslo, aby se tam udrželi. Zářným příkladem je Jaroslav Foldina. Kdyby Jaroslav Foldina v čele ČSSD vystřídal Jana Hamáčka a začal by dělat zase politiku pro lidi, tak byče se, se zde šlo zase nahoru, domnívám se. Určitě. Já myslím, že tady je obrovský prostor pro takovou tu starou levici, pro stranu, která bude hodně sociálně ohleduplná a zároveň bude vlastenecká. Že potom je obrovská poptávka. Takže ta strana by mohla jít nahoru. Ale je to, jak jsi řekl, když je slabý předseda, tak on si samozřejmě dává velký pozor, aby mezi místo předsedy nebyl někdo silnější než on. Hmm. A ti samozřejmě si hlídají to též. A pozor, tohle to není jenom na tom začátku. My už jsme dneska svědky toho, že tohle to v takové jakoby druhé generaci. To znamená, že ten původně slabý předseda, to bylo tam často se do sobotka, tam nedovolil jako pod sebe důstat žádnou významnou osobnost, chtěl je všechny ještě slabší než on. Dneska vlastně ten hamáček je z těch ještě slabších a samozřejmě ti pod ním budou ještě slabší a ještě slabší a teď se to zhoršuje a zhoršuje až do takové totální šedivosti a něco takového. A teď mi ještě vysvětlí jednu věc. Já jsem dneska četl e, nějakou pravda bylo to myslím, že na i dnes, e, že nejoblíbenějším politikem je Hamáček, potom e, tam byl Babiš a teďka nevím, kdo byl na třetím místě, teď určitě nevím, ale Hamáček, nejoblíbenější politik. Je to lež těch agentur nebo výmysl novinářů, nebo opravdu si myslejí ti lidi, co to psali, že hamáček je oblíbený u, u lidí? Já bych řekl, že ne, aspoň z našich je, posluchačů reakcí. Jak to vidíš, Petře, ty, ta oblíbenost? Já si myslím, že ten výzkum je, že ten výzkum je, jako je férový, že to tak opravdu je, hmm. ale pozor, to vůbec neznamená, že ho ti lidé budou volit. To, že toho politika označí jako takové oblíbeného nebo důvěryhodného, z toho opravdu vůbec nic nevyplývá. Uh, typicky takhle bývá označován politik, takový, že lidé znají to jméno, ale vlastně nic o něm nevědí, nevzpomínají si na žádný, na žádný skandál z poslední doby a stačí jenom mít hodně známé jméno. Mm -hmm. Takhle třeba slovenská prezidentka Čaputová často, uh, často bývá mezi těmi úplně nej, jako nejdůvěryhodnějšími politiky nebo nejoblíbenějšími, protože si uh, lidé nějak vybaví ten obličej, jinak oni nevidí vůbec nic, tak řeknou, ta je docela sympatická hmm. a tak jako snad, snadno zaškrtnou. A připomínám, že pár měsíců, nebo konce možná pár týdnů, teď před těmi krajskými volbami, byla jedna taková anketa, tak je to dělaná, a jako jeden z, dů, z nejdůvěryhodnějších politiků tam vyšel Václav Klaus Mladší. Jo, ano, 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 třetí byl Václav Klaus Mladší, přesně tak, ano, ano, ano. Ano, a viděli, a, a viděli jsme, vůbec neprojevil na volebním chování. Že ti lidé, kteří ho začkartávali jako důvěryhodného nebo velice důvěryhodného, pak stejně nedali trikovat hlas. A tím si mi ale navedl na otázku, která mě velice zarazila, nebo na, na informaci. Václav Klaus, mladší, nedávno, a bylo to v tisku uvedeno, provedl, eh, pronesl, že pokud se trikolora za rok nedostane do parlamentu, on skončí v politice. Já si myslím, že to je velice e, nemoudrý e, víra nebo, nebo výrok, protože lidi, kteří házejí flintu do žita, moc důvěry nezbuzují. Já osobně, kdybych byl na jeho místě, tak bych to, tuto, tuto větu nikdy neřekl. I když bych si to třeba myslel, ale nikdy bych ji neřekl. Já samozřejmě nevím, jestli on to řekl Kvůli takové nějaké jako, že byl prostě v nějaké přechodné únavě nebo depresi, nebo jestli je to součást nějaké strategie, to já nemůžu poznat. Si myslím, že to z hlediska Gory bylo velice nešťastné, on totiž nejenže řekl, že řekl, že, že by skončil, on tam ještě bylo něco takové doplnění, a sice, že by šel do soukromého sektoru. Ano, ano, tak to tam ano bylo. Což, já čtu tak, což už já, já to čtu tak, že už má tady předběžně domluvené nějaké pracovní místo, hmm. protože jinak by nemohl říct, do jakého sektoru půjde. A já bych nechtěl být asi aktivistou strany, jejíž předseda už má předběžně nebo definitivně domluvené pracovní místo po volbách. Hmm, hmm, jo, to bych, asi, to bych asi nebyl dvakrát motivován. A bojím se, že, to, že tohle byl nešťastný výrok, že to tu stranu poškodilo. Na druhou stranu také přiznejme si, v jaké situaci trikvora je. Před nějak, když byla zakládána, mluvilo se o tom, že by mohla být v volbách 10-15% a více. Dneska ti stejní lidé najednou říkají, že 3% je vlastně docela úspěch. Hmm. A, a co je ještě podstatnější, ona ve většině výzkumu kolem těch 3% byla, takže to není žádné překvapení. Ale tehdy se pořád do kolečka říkalo, to je proto, že nás výzkumy poškozují a podceňují, ve skutečnosti máme 6-8%. A teď všichni vidí, že to nebyla pravda. Hmm. Teď všichni vidí, že jsou opravdu v těch, těch procentech. To znamená, že pokud se rozhodnou i do parlamentních voleb, tak spousta lidí ten hlas nakonec nedá, protože bude vědět, že ten hlas by propadl. A mně z toho do toho vychází, pokud ta strana teď udělala ta 3%, tak by bylo na místě, aby nějak svolala nějaký mimořádný siest, nějak restartovala, možná změnila program, možná změnila nějaký obličej ve vedení. Jo, prostě, aby si řekli, co teda bylo špatně, a hmm. jinak. Hmm. A ono se zdá, že tam vůbec není chuť to nějak reflektovat. Jediné, co jsme se dozvěděli, že pan předseda si hledá místo, no. nebo má možná domluvené nějaké místo. Možná, že už no, má. Ano. To, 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 to není prostě jako do, dobrá situace hmm. pro to, aby se to transponovalo. Já jsem, když jsem to četl, tak jsem byl konsternován. Eh, ne, že bych byl příznivě z trikolory, já mám vůči některým jejich názorům, teda Vásová klauze, dosti výhrady. Nicméně, jsem byl konsternován, že to vypustil z úst člověk, politik protože to je apolitické jednání, hloupé jednání a v podstatě je to defetismus. Zdá se mi to tak. Přitom zase abychom o té trikoze nemluvili jenom kriticky, Myslím, že se jí povedlo získat pro ten svůj projekt řadu vynikajících lidí. To a to myslím nejen lidi, jako třeba profesor Budil, kteří jsou známí, ale často i na těch malých městečkách a vesnicích. To jsou opravdu výborné místní osobnosti, které nikdo předtím pro politiku nezískal. A je to škoda, jestli to tak jako půjde úplně dostracena. No právě. Tak Jdeme na další problém, a zase ze svého sociologického hlediska, a to je problém koronaviru. První mm -hmm. zásadní otázka. Okolo koronaviru je velmi mnoho neznámých a řekl bych i podivných okolností. Za prvé, zakázala VHO, doporučila Evropská unie, také to v podstatě nakázala. Zakázali se pitvat zemřelí, aby se zjistilo, na co vlastně umřeli. Takže další, takový, další věc. Údajně ty to do rejpání do nosu, do mozku, tak ve dvou prokazatelných případech porušili ty, co to dělali, a to jsou u lidí, kteří jsou mi kamarádi a známí, tak ve dvou případech porušili ten. Tu, tu, tu kostičku mezi tím nosoltanem a mozkem, a teď jim vytýká, zapadají jim se zivoko a vytýká jim mok do té, do té nosní dírky. Takže moc je tam, velice moc takových otázek. Ale jak ty snímáš jako sociolog, jak se eh, společnost v téhle té druhé vlně, která je strašlivá podle těch čísel, jak se podle tebe ty lidi chovají k, té, k té záležitosti koronaviru? Takhle, my teď nemáme solidní data nazbíraná za poslední dny a od to opravdu ta situace v zásadě každým dnem mění. A mění se nejen tak, že se mění zdravotnicky, ale mění se i veřejné mínění. Takže ona jsou se nějaká data, je to Centrum pro výzkum veřejného mínění. Můžeme tedy vidět, jak se ty názory mění, řekněme, od května do do září, ale nevidíme teď, teď ten zíjen, který by asi byl nejzajímavější. A když se třeba, když mluvíme s lidmi, nebo když sledujeme, co se děje na sociálních sítích, tak tam samozřejmě jsou vidět takové malé skupiny, které mají hodně radikální názory a jsou hodně výrazné, ale nevidíme, co si, co si myslí ta většina. Nicméně k tomu, jak to tedy, co si asi teď myslí ta většina, tak se zdá, že opravdu lidé to hodnotí jako problém, který je vážný, ať už za to může kdokoliv, nebo ať už je to s tou, s tou nemocí jakoliv a ať už ti zdravotníci postupují amatérsky nebo profesionálně, takže minimálně těch 65-60% lidí si uvědomuje, že se tady děje nějaký průšvih, něco, co, co je vážného, co, co ohrožuje nechci říct národ, ale jo prostě, že to opravdu je vážná věc, mm -hmm. že to není jenom, že by to jako byla čistě mediální bublina. A kromě toho se zdá, a to je aspoň takový můj dojem, že teď v posledních dnech ti lidi, kteří říkají, že, že vlastně tady žádný virus nebyl, že to bylo čistě vymyšlené, že tahle ta skupina se hodně zmenšuje. Ano. A pozor, to je vždycky typické, když se taková skupina zmenšuje, tak začne radikalizovat. Jo, protože ti lidé, jakých je míň a míň, tak mm -hmm. už se vlastně stýkají jenom spolu a dostanou, a dostanou takové sektářské rysy. Teď se v tom začnou hodně pouzbuzovat a. No, Jo, to je logické, to je situaci. Uh, druhá věc je, že pochopitelně roste nespokojenost s tím, co vláda dělá. Uh, s tím, jak, jak to vláda dělá. Dobré, zase já jsem na to koukal, teď na, ty posle, na ta poslední data ještě někdy ze září, že ta nespokojenost je v zásadě na obě strany. To znamená, že jedni vládě vyčítají, že je příliš měká, že dělá málo opatření a málo tvrdých. A jedni naopak vládě vyčítají, že ta opatření jsou zbytečná a nacazená. Takže kdybych já byl vláda a chtěl se řídit podle veřejného mínění, tak asi bych nevěděl, co mám dělat, protože ta kritika je z obou stran. Ano, ano. A, a třetí věc, která vypadá, že tak je také takový jako stavý od těch prázdnin, že celkově roste nervozita. Jo, lidé jsou, jsou taky jako, jako, nervózní, trochu vystrašení, Neví vás se, z čeho mají být vystrašení. jestli z toho, z toho věru, nebo z, toho, nebo z nějakých opatření, nebo z něčeho úplně jiného, nebo teď z nějakého povinného očkování. Jenom je to takové prostě zmatené a, a taková celkově chvůrná nálada. A to je vidět, že, že tohle to roste. Ano, ale teďka, teďka, jak by si viděl, ty chyby, které ta vláda dělá. Ona, on, jak si to řekl správně, jedni říkají, podívej se jenom na ten demoblok. Když byla první ten, to uzamčení, já nemám rád ty, ty anglické výrazy, tak ten demoblok proti tomu protestoval a potom paní Nová senátorka byla jedna z hlavních osobností, které otevřeli na Karlově mostě ten rout z sto lidí, nebo jak to tam bylo, a, a libovali si. A teďka zase nadávají, že vláda to podcenila, že jsou ty, ty, ty nakažení hodně, hodně moc. Tak jak se můžeme dívat na politiky typu paní Němcové, která na jaře nebo v létě tvrdí jednu věc a na pozim tvrdí něco jiného. A přesto si byla zvolena do Senátu. Já to nechápu. No, ono u paní Němcové a, jich pod, a jí podobných jde v podstatě o to, že ona je nejspíš asi i osobně upřímně přesvědčená, že tahle zem má jenom, jenom dva problémy. Jeden se jmenuje Miloš Zeman a druhý se jmenuje Andrej Babiš. Hmm, že, ne, že neexistují žádné neexistují žádné ekonomické problémy, neexistují žádné zdravotní problémy. Existuje jenom Miloš Zeman a Andrej Babiš. Hmm. A když se tady budu vymezovat proti Andrej Babišovi a Miloši Zemanovi, tak to stačí a tím všechny problémy světa zmizí. A že existuje skupina vojčů, především v Praze a Brně, kteří ten svět vidí stejně. To znamená, kteří dostanou do toho Senátu, když má dostatečnou mediální podporu. A my to asi jako demokrati musíme respektovat, že třeba v centru Prahy tak lidé žijí. Ale samozřejmě z hlediska dopadu na národ, národní situaci, na Českou republiku, je to strašlivé, protože to znamená, že vůbec neexistuje skutečná opozice. Taková opozice, která by měla nějaká rozumná jiná řešení, která byla protiváhou té vládě. A hlavně, co historicky bývá tak klíčová věc. Je to, že opozice v některých věcech má být drsně a tvrdě a nesmyslitelně proti vládě, ale zase v nějaké těžké situaci má být schopná vládu podpořit, aby vláda mohla udělat i třeba nějaké těžké rozhodnutí. Ano. Ano. Když si představíme, že bychom dneska vedli válku, tak by to nebylo jako za druhé světové války, kdy britská opozice Čerčila v těch klíčových rozhodnutích podpořila. Bylo by to tak, že před každou bitvou se opozice postaví proti vládě a uprostřed každé bitvy budou chtít odvolávat všechny generály a odvolávat předsedu vlády a měnit generální štáb a já nevím co. Ano, přesně To není řečeno. opozice, to je sabotáž. Přesně řečeno, protože paní Milka, já ji říkám Milka, to je taková, takové zvířátko fialové, jo? tak tak ta tvrdí, že okamžitě, jakmile skončí ten humbuk s koronavirem, je potřeba, aby vláda požádala o důvěru a předseda ODS Petr za zapravdu v podstatě, co řekl, že pokud to vláda neudělá, takže ODS vyvolá hlasování o důvěře vlády. To je přesně to, co si krásně řekl v té válce. Já, já, já to nechápu, namísto toho, aby. Teď řekli, musíme se semknout, tak oni tu vládu okopávají ještě víc. Protože normální řešení by přece bylo, ano, vláda opravdu toho hodně zanedbává, opravdu postupovala velice amatérsky, ale to přece můžeme řešit, až bude ta krize za námi. Možná příští rok, třeba v březnu, v dubnu, doufejme, že to bude už třeba v lednu, já nevím kdy, ale až bude za námi ta nejhorší krize, potom řešme, kdo je za to odpovědný a ne uprostě té krize. To je, to je příšerné. Je to příšerné. A teďka další otázka, to mě taky moc zajímá. Proč zrovna Praha a Brno jsou naprosto odlišné v tom, když se veme většinové hlasování a to, než ostatní zbytek republiky? Třeba Olomouc a Ostrava jsou také dvě velká města. Nic se z takového tam neděje. Ale Praha a Brno, to znamená metropole Čech a metropole Moravy, se v podstatě naprosto vždycky liší. Ano, a ono to dokonce někdo ještě říká, že vlastně význam Prahy, a do by se říct, že význam Brna, je to, že, že tak jako sbírá nejhorší lidi z celé, republiky, přitahuje je a tím, jich, a tím vylepšuje lidské profily všech ostatních vesnic, měst, městeček a podobně. To je takový vtípek, ale mm -hmm. něco maličko na tom je, protože opravdu dnešní Praha přitahuje určité lidské typy, které nejsou, řekněme, často ty nekvalitnější. A ten základní, takový sociálně ekonomický důvod je ten, že když se podíváme, co se třeba dneska děje v Praze, co se tam vyrábí, co se tam pěstuje, kdyby Pražáci měli žít z toho, co si vyrobí a vypěstují, tak umřou hlady do týdne nebo mm. do druhého dne. Praha je dneska v podstatě čistě administrativní centrum. To znamená, že ty všechny nadnárodní korporace a různé nadnárodní skupiny, kterým tady všechno patří, v Praze mají ty úředníky, kteří, řekněme, administrují a starají se o to, aby ti lidé, kteří jsou ve fabrice v Žadci a, a v Plzni a, a někde jinde, tak aby se z nich vyrazilo dost peněz a aby byly dost pod tlakem, aby byly dost efektivní a potom z Prahy se to administruje. Hmm. To znamená, že v Praze sedí i profesemi jiní lidé, než jací sedí ve zbytku republiky, jsou to lidé na jiné, na jiné pozici ve společenském žebříčku s trochu jiným životním stavem a podobně. Samozřejmě neplatí to stoprocentně, v Praze také žijí řemeslníci, taxikáři, zdravotní sestry, prodavci, zbylo tam ještě pár fabrik, takže ta Praha není jednovitá, ale v tuto chvíli už žel převládá tahle ta kosmopolitní vrstva, která kteří se starají o to, aby zbytek Čechů a zbytek Moravanů byl dost užitečný pro ty národní korporace. A Brno se vlastně formuje stejným způsobem. A teď ještě další takový problém, co se týče toho chování obyvatelstva, tak je, já nevím, jak bych to teďka řekl slušně, je to vyvolávání averzí vůči, záměrné vyvolávání averzí vůči jednotlivými sociálními vrstvami, mezi jednotlivými věkovými vrstvami a dokonce i mezi rodinami. Toto je záměrně řízený, mě připadá. A ptám se tebe jako sociologa, co na tom je pravdy, nebo jak to vidíš ty? Je to, je to stoprocentně pravda a myslím, že každý posluchač si to tak jako může srovnat se svojí životní zkušeností. Protože když si vezmeme třeba, já nevím, averzi vůči Romům, která existuje, někdy je oprávněná, velmi často i na, na nespravedlivá, tak to není tak, že to by někdo vyvolával. To je tak, že lidé sedí v hospodě, baví se o tom, co se jim v životě stalo, jak je to v jejich okolí, teď někomu třeba něco ukradli nebo někoho přepadli a, a, vzniká ten pocit tak jako spontánně z toho, co se lidé vypráví. Ale nedokážu si představit a myslím, že ani nikdo z posluchačů se s tím nesetkal, že by chlapi seděli v hospodě a začali nadávat na to, že důchodci mají od velké důchody nebo že mají, já nevím, slevu na, na vlak a že to je nespravedlivé. Když je, když je nějaký pocit, že třeba důchodci na tom jsou moc dobře na úkor ostatních, nebo na údajně na úkor ostatních, tak vždycky to začíná tak, že je to nějak jako centrálně distribuováno, jde to přes velká média, řeknou to nějaké mediální osobnosti a teprve takhle se to dostává do společnosti. S tím způsobem je to vlastně opáčné, než ty animozity, které vznikají přirozeně vždycky. Ale pro, proč to, proč, to, to samozřejmě rozděl a panuj? Ale eh, normální přece je, Teďka ten poslední, takový, taková ta averze vůči důchodcům, tak vznikla tím, že paní ministrině Šilerová chtěla dát důchodcům takzvané rouškovné 5000 korun před Vánoci, ale na zásah TOP 09 a ODS to nestihnou, takže, se, ti důchodci to nedostanou. A toto, toto vzniklo. Petře, to ty strany ODS a TOP 09, tak oni nepřejí těm důchodcům, kteří opravdu někteří na tom vůbec nejsou finančně tak dobře, aby dostali od té vlády takovýto příspěvek, když tvrdí, že si je ten babiš kupuje? Nepřejí jim to, opravdu ne. A tam je samozřejmě jedna věc, ano, určitě hrálo roli to, že chtěli překazit vládě něco, co pomůže lidem. Jo, protože vždycky, když vláda udělá něco, co lidem pomůže, potom je o kousek populárnější a no. samozřejmě opozice nechce, aby byla vláda populárnější. Toho je, jako je, to, je to nečestné, ale je to tak jako vždycky pochopitelné. Ale potom je druhá věc to, opravdu o ty vládní peníze, o státní peníze, začíná být větší a větší rvačka, větší a větší tlak. A samozřejmě, že tyhle ty strany jako TOP 09 nebo ODS, které jsou napojeny na různé neziskovky, velké úřady, různé speciální projekty. Tady je třeba celý, celá obrovská kapitola podpora vědy, což je z 90% čistá spronevěra. věra. Hmm. Nikdo se o tom neuváží mluvit. A spoustu takových věcí, jo, kde mají tyhle ty vazby, tak samozřejmě se snaží všechny peníze, které jsou v dispozici, dostat tímhle směrem. A když se to jen tak dostane obyčejným lidem, kteří za to koupí housky nebo nové boty nebo nábytek, No tak to, to není to, co by ta strana potřebovala. A teďka mi poslední otázka, která mě, protože nám se nám blíží 20. hodina, která mě taky velmi zajímá ze sociologického hlediska. A to, že se vytrácí mezi lidmi naprosto za prvé slušnost, za prvé takové ty příjme, takové ty stahy, normální mezi vztahy, normální mezilidské vztahy, a za třetí, to je už ale další otázka, to je, a to nechám na, na, na další po, po, přestávce otázku poslední, předtím, než dám prostor posluchačům. Teď jenom, kde se bere mezi lidmi to, že jsou na sebe jako psy. Závistí se zalikají někteří lidi. Já to vidím i na té alternativě, že alternativci se některé, někteří nenávidí jenom kvůli Kvůli blbostem, prkotinám. Takže kde se to v těch lidech bere? Za těch minulého režimu, za těch komunistů, tak byla skupina lidí, která s nima nesouhlasila, a ti ostatní lidi, ale drželi, a ty, ty jsou byli, byli vyčleněni, protože to byly sociálové. Mm -hmm. Ale ti ostatní spolu drželi když tady šel e, ve městě nebo někdo nějaký soused si opravovat barák, tak se ty chlapi sebrali, šli mu pomoc. Dneska, dneska oni na nás chtějí, aby jsme se udávali, když budeme mít e, doma víc e, lidí pohromadě na nějaké oslavě na zahradě. Kde se to Petře bere mezi těma lidma? No, toho je samozřejmě na několik hodinový pořád, nebo dokonce možná na celou sérii mnoha hodinových pořadů. Já z těch mnoha faktorů řeknu jeden. Protože ono vždycky to bylo tak, že si lidé záviděli, a vždycky to bylo tak, a to je si myslím podstatné, že když se stalo, že rostla rizika, země chudla, lidem se dá dělat hůř a hůř, tak v takové první fázi, když se ta země vzpamatuje, to často bylo to, že každý se snažil tak jako urvat, co může, aby ještě chvíli přežil na úkor těch ostatních, mm -hmm. ať se děje, co se děje. A to si myslím, že dneska, které hrají roli. Ale ono je pak ještě něco takového dlouhodobějšího a daleko podstatnějšího. Já tady zdvořeně odkážu na svou novou knihu Cesta z nevolnictví, kde tvrdím, že dneska žijeme ve světě, který je úplně jinak uspořádán, než jak byl uspořádán svět, řekněme, do 80. let, ať hmm. už v těch komunistických státech nebo i v těch kapitalistických, to je jedno. A ta klíčová změna je v tom, že tehdy život byl v zásadě místní. To znamená, když se člověk narodil v, týci nad Sázavou nebo v Českých Budějovicích, tak měl slušnou šanci, že si tam někdy najde práci, tam někde se ožení nebo se ožení v nějakém sousedním městě, bude tam někde pracovat. A ten život prostě tak bude fungovat, že když bude pracovat dobře, tak se bude bude jak však že sežene si bydlení, lidé ho budou nějak respektovat, prostě to půjde. A pokud má člověk tu perspektivu, že bude celý život na tom v zásadě jednom místě, nebo v jednom kraji, nebo v jedné oblasti. Maximálně se přestěhuje někam jednou za život. Ale ten život bude takový místní. Tak potom samozřejmě také je velmi motivován snažit se, aby ho tam měli rádi, mm -hmm. aby na ně byl slušný, aby, aby to tak nějak celkově fungovalo. Takže taková nějaká základní zdvořilost, dodržování nějakých základních zásad, to, že nemůžu někoho moc podrazit, protože by se to potom mohlo rozkřiknout. To bylo takové samozřejmé. A k tomu byly vedeny děti a všichni, všichni to nějak měli trochu v sobě. I když to dělali se nedokonale. Dneska minimálně u takové té vrstvy, která se chce nejraději dostat nahoru a je tak jako nejviditelnější a tím pádem také vzor pro ostatní, je to spíše tak, že ten člověk se sice narodil taky v tom týdně nad Sázavou, ale doufá, že se dostane do Prahy, protože v Praze jsou ty velké ředitelství a ty velké korporace, mm. A když se mu podaří dostat se do Prahy, tak stejně uvažuje o tom, že ještě jednou se přesídlí do Bruselu nebo Londýna nebo někam jinam. Hmm, hmm, to znamená, on nemá žádný důvod být nějak zvlášť slušný na ty lidi kolem něj, protože si myslí, že za pět let už mezi nimi nebude. Hmm, a naopak je bere jako svoje soupeře, protože oni budou ty úzři, ty, ty, ty ubožáci, zatímco on bude ten, kdo se vyšplhá nahoru. A takže naopak je spíš bere jako konkurenty a z toho potom samozřejmě vede to, že to chování je jiné. A že musím říct, v téhle době už s tímhle počítají i někteří rodiče. Takže svoje děti vychovávají přesně v těchto těch vzorcích. Bohužel, ale jak jsi říkal, některý z, z, příštích pořadů budeme věnovat právě těm sociálním vztahům a tomu. Je to tak. Teď máme 20. hodinu, Petře, zůstaň připojený, my si pustíme teď do 4 na 9 pár písniček, odpočineme si a ve 4 na 9 se budu zase těšit na slyšení, ano? Výborně, děkuji. Máme po přestávce a já zavolám Petra Hampla, Petře, slyšíme se? Slyšíme, dobrý večer ještě jednou. Ještě jednou dobrý večer. Než dám prostor vám, vážení přátelé, tak vám na Petra ještě jeden dotaz, který by mě ze sociologického hlediska velmi zajímal. Tvrdí se jedna věc, jsme teďka součástí toho výjimečního stavu. A stále více firem zakazuje platbu v hotovosti. Já tomu nerozumím, teda také rozumím tomu, ale nelíbí se mi to, protože ta otázka zní: Není ten koronavirus záminkou k tomu, aby se tady tím rychleji zrušila platba v hotovosti a přešli jsme pouze k bezhotovostnímu platevnímu systému, který by byl pro nás, pro, pro lidi, naprosto diskriminační? Uf. Já k tomu můžu říct jenom to, že přece neexistuje žádná, žádný technický nebo uh, žádný praktický důvod, proč by měla nějak souviset hotovost a, koronavirus. Uh, peníze se dají dezinfikovat, když už to tady někomu vadí a normální lidé přece po té, co zachází s penězi, se umyjou ruce. Stejně si ty, ty ruce často dezinfikujeme. Uh, to znamená, že představa, že by hotové peníze mohly nějak dramaticky přispět k šíření věru. To je naprostá pitomost. Druhá věc, která s tím maličko souvisí, je to, že mnoho zemí světa už dneska přechází na plastové peníze. To znamená, které jsou z takového divného igelitu. Hmm. Jsou mnohem odolnější proti falšování, mají všechny možné lepší vlastnosti. Švýcarsko už má takové peníze, Británie a spousta dalších zemí. Pěkně omyvatelné. Takže Jestliže někdo, a oni že takové subjekty jsou, které se snaží omezovat platbu v hotovosti, tak nevěříme tomu, že to je, je, je z důvodu té epidemie, je to proto, že chtějí lidi zbavit peněz. Ano, přesně tak. Je to z důvodu, že chtějí lidi zbavit hotovosti a to je svoboda v podstatě. Protože pokud budeme muset platit jenom bezhotovostním... Jen, eh, jednoznačně. Tak stačí kliknutí. ono tohleto přece takovým státem, který tohleto prosazuje, takový zkušební oříšek toho, jak v podstatě zničit ty lidi, je Švédsko. A ve Švédsku už na to najeli, že nejenom, že zrušili platby v hotovosti na určité zboží a omezují to, že za, myslím, že za rok, za dva už nebude vůbec hotové peníze, ale dokonce dávají lidem čípy, pod kůži, aby to nahradilo ty plastové karty. A to je úplná tragédie podle mého názoru. Co ty na to? Tak, tak čip je snad ani nebudu komentovat. Já neznám, ten já neznám ten konkrétní projekt, ale je to samozřejmě příšerné. Ale já upozorňuju, že je tady ještě jedna věc, o které se tolik nemluví a která podle toho, co si pamatuju ještě z té své minulosti, kdy jsem působil v oboru informační bezpečnosti, je daleko horší než nějaké čipy nebo karty, a to je načítání biometrických údajů. Hmm, ale... jo, to, že si v nějaké databázi někdo má načtené s vaší zorničku, duhovku, otisk, palce a podobně, to totiž není jenom o tom, že oni to mají pak v nějaké databázi a mohou vás podle toho velice snadno najít, to je také o tom, že každý zločinec se toho může zmocnit, vyrobit potom třeba napodobeninu vašeho prstu nebo částečnou napodobeninu vašeho oka a dělat úkoly vaším jménem. A vy zjistíte, že někdo tady za vás něco nakoupil, podepsal smlouvu, možná dokonce rozvedl se. Hmm. A ono v krajních případech by to dokonce mohlo znamenat to, že vy budete o tu identitu úplně okradeni. To znamená, že zjistíte, že někdo jiný vystupuje vaším jménem, přijde na úřad, a oni vám řeknou, jo, my tady v naší databázi máme k vašemu manu přizazen nějaký jiný otisk palce, který ani, ne, jo, tak vyběžte pryč, vás neznáme. Hmm. A váš byt najednou patří někomu jinému, je, je. a vaše auto patří někomu jinému. Jo, a, a, to, a to není jenom teoretická možnost. Oni takové první případy se staly. A jenom pro, jenom pro ilustraci, kam až mohou vést tyhle ty věci, se čtyři nebo pěti lety se nějakým zločincům, kteří do teďka nebyli vypátráni, podařilo že americké vládě, to bude asi více než pět let, protože to bylo ještě za předcházejícího prezidenta, nikoli za Trumpa, tak se jim podařilo ukrást otisky palců 4,5 milionů zaměstnanců americké federální vlády. To znamená, že každý americký zaměst, státní zaměstnanec, policista, hasič, úředník, výběrčí daní, který musel jako státní zaměstnanec poskytnout ten svůj otisk palce, tak ten jeho otisk má nějaká banda, která to někde ukradla a může, dokáže to napodobit a může s tím dělat všelicos. Takže já bych řekl, všechno, co je proti čipům, ale i proti zbytku, to jenom dá. Tak teď nám tady zase vyskakuje, vyskakuje spojení, ne od tebe, ale tady je to u nás. Nějaké tady máme problémy, něco se tady s námi snaží nabourat se nám do vysílání. Tak jdeme na na otázky. První otázka. Zdravím, zatímco soupeři vlastenců generují kandidáty na volbu prezidenta republiky, rozstříštěné vlastenecké hnutí mlčí. Otázka na oba. Co s tím, co říkáte na jméno Ivan David, eh, podepsán Jan? Tak. Já si myslím, že Ivan by byl výborný prezident. A je to jeden, jako nechci říct jediný, ale, ale, je to jeden z lidí, o kterých si umím představit, že by výborně dělal tu práci. A já jsem ho před když by tak jsem ho tak jako podceňoval, možná jsem měl se z něj počít, že to není taková charismatická osobnost. A on, co předvedl za poslední roky, už bych mu věděl i v té kampani. Ale říkám, jestli je Ivan David chytrý a chce do toho jít, tak to řekne na poslední chvíli. Protože kdyby to oznámil už teď, tak okamžitě se na něj všechno zaměří, všechna ta média, všechny tajné služby, každý, kdo je schopen proti němu něco udělat, aby ho s předstihem zničili. Ano, Takže ano. jestli Ednavet chytrý a chce na toho jít, tak doufám, že to oznámí až na poslední chvíli. Jinak, to byla otázka na oba dva. Mně by se taky Ivan David jako kandidát na prezidenta líbil, protože to je člověk, který má vlast na prvním místě, Prokazuje to dnes a denně svoji práci v Evropském parlamentu a Petře, asi se asi seboru budeme teďka souhlasit, když řeknu, že jsme takhle dobrého, skvělého europoslance od samého začátku ještě neměli. Souhlasím, naprosto vynikající práce nám odvádí. Ano, ještě nikdy žádný český europoslanec neodváděl tak dobrou práci, jednoznačně. Takže to jsem rád, že máme stejný názor. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, i vašemu hostu. Dokud se nepodaří odebrat české televizi a rozhlasu geblesovskou propagandu, tak je veškerá diskuze o propagaci vlasteneckých stran a chybách propagace vlastenců. Já teda to dočtu, teď mám telefon nejdřív a potom dočtu tu, tu otázku, jo? Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, u telefonu. Ale... já jsem teď úplně přestal slyšet, nevím, jestli jsem toho spojení. Ne, slyšíme se, slyšíme se. Tak teď kam jsem telefon vzal a tu otázku přečtu až po telefonátu. Tak teď můžeme hovořit. Dobrý večer. Jo, dobrý večer, pane Kapala, Jenom ale šťastný telefon telefonu a chci nám rychle pozdravit pana Hampla. A doufám, že bude u vás ještě častěji vystupovat, aby věděl, kdo jsem, tak zdravím, gendrově neutrální konektor. A se asi bude pamatovat, o koho jde. A právě teď on tělouskám v jeho knize <laughs> se a doporučuji všem. A jenom jsem chtěl na vás, pane Kapale, nebo ne na vás, ale já nevím, čím to je v poslední době, já skoro nemůžu poslouchat, jsem ukázaný na jakoby pak záznam, co tam dáváte. Tam někdo vlastně na to, já nevím, jestli tam napoje, útočí na to, ale se úplně přerušuje. Takhle, prosím vás, v poslední době ty útoky na nás jsou velice ojedinelé, protože má to zabezpečené. U nás to v podstatě funguje, ale jak jsem se ptal techniků, tak těmi přenosy, oni se soustředili na útoky na různé přenosové ty stanice toho internetu. Takže to může blbnout u vás, ale třeba na druhém konci republiky to někomu neblbne. My tady u nás máme grafik, který nám ukazují, jestli jsou ty útoky na nás. V současné době teďka momentálně ty útoky jsou, ale je to velice výjimečné a takže je to problém někde na trase. U nás to je, větši, je velice, velice ojediněné. A vždycky pak koukám do toho archivu, až se to tam objeví a koukám na to potom. Nic, já se vám se vám takhle pozdravit a nám hodně zdraví a hezky večer. Dobře, takže Petře, slyšel jsi, že tě zdraví pán, jak je asi tvůj známý. Děkujeme. Tak, to je byla otázka, takže ještě jednou. Dokud se nepodaří odebrat české televizi a rozhlasu Gebrsovskou propagandu, tak i veškerá diskuze o propagaci vlastenských stran a chybách propagace vlastenců je naprosto bezpředmětná. Nejméně 80% voličů mlčící většiny nesleduje vaše pořady, bohužel. Pokud se nedostanou objektivní informace o Evropské unii a dalších souvislostech mezi lidi, není šance změnit fašistickou politiku státu, píše Pavel Sturnova. Tak, Petře, co ty na to říkáš? Já bych řekl, že to je pravda. Já s tím taky souhlasím. Jenom možná k tomu řeknu, že to není jenom otázka České televize. Ono by úplně stačilo, kdyby se tady se objevily nějaké opravdu velké nezaveslé noviny, kdyby nějaký portál typu seznamu změnil majitele, ale to je to samé. Ano, bez toho, že by se změnily poměry na, na, té mediální scéně, tak je každá změna velice, velice obtížná a nemožná. Je to tak, přesto, že je, řady posluchačů se zvyšují, opravdu se velmi zvyšují, tak oproti české televizi nebo českému rozhlasu te, ty internetové rádia nemohou konkurovat, také nekonkurují. Takže je to přeci taky ale na vás, na posluchačích. Musíte říkat všem, aby si nás naladili, aby si nás na tom počítači, protože počítač má dneska skoro každý, tak aby si nás naladili a aby, aby nás poslouchali, protože tady se dozvědí, po co se na té české televizi nedozvědí. Tak, tak to je, musí se to, musí se to říkat mezi, mezi lidmi. Eh, tak jdeme mu další telefonát. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíry, a zdravím taky Petra Hampla. Uh, je, uh jenom říct, že jako velice pěkné povídání, ale ten pán, co mluvil ohledně těch útoků, tak já tady totiž na tom Brněnsku to mám to stejný. Teď zrovna mi to teď nejede. Teď zrovna. Tak teď, jo? Zrovna to, ano, teď zrovna jsou ty útoky taky, ano. Teď ta skočila. Protože... Ano? Ano, protože... dneska jsou útoky, to je většinou v pátek, to bývá a já vám řeknu proč, protože v pátek my konkurujeme panu VK a takže jeho příznivci a Ajťáci na nás vždycky v pátek hodně útočí. No, toho bych aj, do, aj nejdem, pát, pát, no. Vidíte, teď ticho. A nejde to prostě přetížení internetové linky v pátek večer? Ne, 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 to je, to je tady to, my to vidíme na těch, na těch, tady máme na to udělané takový grafy na tom vysílacím programu a jsou to vyloženě útoky, protože nám schazují streamy. Jo, to není přetížený, my ty, ty linky máme tak, mm. tak uh, obsáhlý, že, že se nám to nikdy nestává a máme tam třeba dvoj, trojnásobné, trojnásobný uh, počet účastníků. Takže ne, ne, to je tím letím. Jo. tak, jo. Já, já ne, nebudu zdržovat, pane Vladimíre, přeji hezký večer a Peťovým uh, Amplovi přeju taky hezký večer a hezký víkend přijdu. Tak jo, a všem posluchačům bude Pomodého rád. Díky svobody, hra, taky moc. Díky. Díky. Na skle. Tak jdeme na další dotaz. Tak já musím to zase tady. Tak to jsme se už tady to tom bavili. Pojďme musím mu další dotaz. Zdravím do studia, pane Hample. Četla jsem vaši knihu Prolomení hradeb a moc mě zaujala. Díky za ní. Chystáte další a další dotaz mám ke covidu. Jak se díváte na Primulova opatření? Věříte této osobě? Jak hodnotíte názory pana Žaloudíka, Pirka, Hnízděla? Kde je pravda? Moc děkuji za odpověď, Hana z Jižních Čech. Postupneme. Tak, Postupně. takže děkuji za otázky. Postupně. Uh, ano, druhý díl pro mění Hradeb už vyšel a ten druhý díl se jmenuje Cesta z nevolnictví. Vyšel přibližně před měsícem. A možná můžu prozradit, že na svobodném rádiu plánujete, že ho časem budete číst. Ano, je to tak. ano, prostě teďka dočítám knihu o tom, co dělali, co dělali jmenuje se to uh, mes, uh, rovnice řešená s radou a je to velice zajímavé, protože jsou tam zápisy konkrétních stanic četnických a finančnických, a jakmile to dočtu, tak je naplánováno, Číst knihu Petra Hampla v neděli od 18 hodin. A jak mne skončí tato kniha, začneme a to včas dáme vědět. Tak to je ta část první. A samozřejmě, kdo chce, může si i koupit. Tak to je hlavní. A co a jen... se týče, té... týče, týče druhého otázky? Pro mě ještě jenom, nebude ano. tato kniha Petra Hampla, nebude v archivu, prosím pěkně, protože. Právě kvůli tomu, aby si ji mohli posluchači, který se zaujme, aby si mohli u pana Hampla objednat tam zakoupit, nebo v zakoupit. Takže tam nebude to čtení, nebude v našem archivu. Tak, teď jdeme na tu další díl. Jak se díváte na primulova opatření v současné době? Píše paní Hanna. Tak, já myslím, že kdekoliv se díváme na takovou nějakou záležitost, tak si musíme správně nastavit očekávání. Pokud někdo očekával, že současná státní zpráva bude schopná jednat rychle, efektivně, správně, řídit epidemii detailně, zabírat jenom ty věci, co si mají zabírat, z toho příliš mnoho, tak to si myslím, že pokud to někdo tak viděl, že byl totálně naivní. Česká státní zpráva ani státní zpráva v jiných evropských zemích se neumí tak takovat. To znamená, jedná neobratně, se spožděním, je skorumpovaná, je tam spousta různých zájmů, ať už to jsou různé, já nevím, farmaceutické firmy, nebo kdokoliv uh, různé neziskovky, každý se tam snaží prosadit to svoje a potom samozřejmě ten výsledek podle toho vypadá. Takže my dneska vidíme, že vláda nemá vlastně žádnou silnou strategii, uh, že to nejdřív strašně zanedbala. Uh, teď zase otázka, jestli vzala ta opatření, která jsou opravdu správná a opravdu nutná, mezi tím se platí za očkování, nebo jo už pak se ukáže, že ta vakcína vlastně není a hned tak nebude a že dokonce ta firma zastavila prozatím prostě vývoj. A je to takový jeden zmatek za druhým, ale já se obávám, že prostě v dohledné době nebude mít lepší státní zprávu. Takže směsme se s tím, že kdykoliv naše vláda něco dělá, že tohle je možná ještě jak nejlepší nebo nejméně strašné, jak může vláda reagovat, a my s tím nějak musíme žít. Jak to má znamená, tě. že já velmi, tak bych jako rád doporučil a apeloval na to, aby se lidé chovali opatrně, rozumně, ať už se to týká prostě nějakých sociálních odstupů, nebo roušek, nebo dezinfikování, protože tohle žádná vláda neudělá za nás. Vláda možná za nás utratí nějaké peníze a to je ještě nesmyslně, ale to je tak všechno. Takže nakonec si myslím, že si s tím budou muset poradit lidé sami, tak jako skoro se vším, co, co se teď v posledních letech objevilo. Co se týče tam těch pánů, ono je samozřejmě takových lidí víc, každý může mít svůj názor, může mít, že jsme v zemi, kde je svoboda projevu zatím, takže je správné, že každý z tom může šířit svůj názor, Nicméně, já jsem člověk, který, který strávil nějaké roky studiem statistiky, myslím, že to bylo docela dost let, a doteďka to je vlastně trochu můj obor. Takže pro mě ty, ty řeči o tom, že tady vlastně žádná epidemie neprobíhá, že to celé samozřejmě testy mají chybovost, ale každý testy mají chybovost a s tím vším se dá pracovat, to jsou nějaké vzorečky, něco to říká. Takže já mám za to, že nějaká epidemie opravdu probíhá nechci teď řešit, abychom to srovnávali s nějakou jinou nemocí, jak je to těžké nebo není těžké, ale je to, je to taková epidemie, která má potenciál rozvrátit společnost a totálně přehltit zdravotnický systém. A to bez ohledu na to, jaká opatření bude vláda dělat. To znamená, zase říkám, apeluji, je to na nás lidech, abychom se my chovali rozumně, protože vláda se za nás rozumně chovat nebude. Je to pravda, já se to, z této souvislosti si zeptám jak ty se osobně díváš na to, že, tak to řeknu, kdyby se podařilo tomu demobloku, já tomu nevěřím, protože na to nemá dostatek hlasů ve sněmovně, ale kdyby se podařilo schodit vládu, co podle tebe by nastalo? Kdo místo Andreje Babiše? Jak to vidíš? kdyby se jim to opravdu podařilo. Prosím, zopakuju otázku, mě to tam vypadlo, chvíli ten zvuk. No, no, nám to tady vypadává vysílání, víš? Tvůj názor na to, no, když se... se... Teď ne slyšíš? Tak teď nám, vážení přátelé, vy... vypadlo vysílání úplně. Tak teď, se te... teď nám v podstatě vypadlo vysílání, takže já se pokusím s Petrem se znova. No, vypadlo nám tady. Ano. Te teď tě vadíme, zase uslyším. Petře, ono nám to tady vypadlo úplně a myslím si, že to vypadá, že to vypadne kompletně. No, takže budeme to muset asi přece ukončit. To vysílání nemá smysl, protože to není slyšet, to tady vypadává a není to slyšet. Takže až se uslyšíme, tak vážení přátelé, protože nám tady totálně, vy co nás posloucháte, vy co nás posloucháte v záze záznamu, tak protože nám tady totálně vypadlo vysílání, tak my s Petrem Hamplem budeme muset vysílání ukončit a je mi to strašně líto. Tak, už to naskočilo. Tak, Petře, ono nám to tady vypadlo na chvilku, teď to zase na chvilku naskočilo. Slyšíme se? Ano, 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 pořád, tě, teď, se teď se slyším zrovna. Chvíli jsem neslyšel, teď tě slyším dobře. No právě, ono nám to tady strašně, strašně vypadává, takže teďka to zase chvilku běží. Takže budeme pokračovat. Já už jsem to chtěl ukončit, protože nám totálně vypadlo vysílání a teďka se to zase hmm. obnovilo. Takže my jsme hovořili o těch, o těch věcech ohledně těch opatření toho koronaviru, než nám to přestalo vysílat. Jak to tedy? Ty jsi říkal o tom, že ta vláda dělá dobře, špatně. Já jsem říkal, co? Bys, jak to vidíš ty? kdyby schodili vládu Andrej Babiše, kdo by měl zaujmout jeho místo? Jiný premiér. Kdo by to měl být? Já se obávám, že by se o to popral Petr Fiala a Ivan Bartoš, ale to je můj názor. Ptám se na názor tebe. A nebo někdo ze starostů, já ani nevím, jak se tam ti lidé jmenují. Ale nakonec je to asi jedno, protože ať by tam byla jakákoliv osobnost, tak ty kroky by byly stejné. A když si představím, že byl Petr Fiala předsedou vlády, to znamená, že by se fakticky česká vláda řídila od někud z Vansmanšaftu, hmm. tak to už je pak asi jedno, kdo byl který ministr. a co se týče těch opatření, myslím, že... Teď nám to zase vypadlo. Dělali taky. Tak ještě, ještě kdyby si poslední větu mohl dopovědět, to, že nám to předtím vypadlo. Že co se týče těch opatření, ano. tak mám za to, že kdyby došlo ke změně vlády, tak ta nová vláda, že by dělala ty úplně stejné hmm. kroky, jako dělá tahle vláda. Přesně e, tak. Protože ona sama nemá žádnou jinou koncepci. Ale teďka za rok budou, za rok budou e, sněmovní volby. E, jak vidíš e, ty taková prognóza? Myslíš si, že zase ano, vyhraje? Ano, teďka má, to, vidíš, to jsme se zapomněli zeptat při, tom, při těch krajských volbách. Já se k tomu teďka vrátím. Co říkáš na to, že ano, vyhrálo v deseti ze třinácti krajů, vyhrálo e, volby, ale vládnout bude snad jenom ve třech krajích. V těch ostatních krajích se ta opozice e, smluvila s tylem všichni proti, proti, Babišovi a v podstatě vítěze voleb e, vyšachovali. Demokraticky, ale vyšachovali vítěze voleb. Jak to hodnotíš, jak komentuješ ty, tuhle tu skutečnost? No. A především myslím, že na celostátní úrovni by tohle to bylo o něco obtížnější, protože tady ještě do toho může vstoupit prezident. A prezident přece může ta jednání ovevnit, může někoho jmenovat premiérem, tím je to jiné. Na krajích tohle to není a já vám za to, že to znovu ukazuje, jak strašně chybí to, aby byla přímá volba starostů a hejtmanů. Ano. Kdyby byl v každém kraji nějaký hejtman, kterého opravdu si zvolí lidé a ten by si sestavoval tu váru krajskou, tak by to ta jednání vypadala úplně jinak, bylo by to méně prostě pro intriky, bylo by to všechno daleko, daleko férovější. Ale nad tím si můžeme povzdychnout, protože ti lidé, kteří dneska moc drží, ti určitě nepřipustí, aby si, aby si to lidé vybírali sami. Aha. A myslím, že to, co se teď děje v krajích, svým způsobem předznamenává sestavování příští vlády. Že tam zase půjde o to, že se ty všechny strany toho tak zvadého demokratického bloku a pirátů pokusí domluvit proti ANO a teď je to otázka, jestli je ANO se svými malými spojenci do těch počítámí SPD, jestli budou mít dostatek poslanců, aby tomu dokázali čelit. Přesně tak. Já teda předpokládám, že budou mít velký problém sociální demokrati a KSČM se tam vůbec dostat. Takže těch eventuálních spojenců by tam bylo velmi málo a opravdu se obávám toho, že ano, věřím, že vyhraje, ale opravdu se obávám toho, že i kdyby dali se dohromady se SPD, tak 101 nedostanou a pak by tady opravdu mohl být premiérem třeba pan Farský nebo ze stanu, jak se jmenuje, pan Rakušan nebo Ivan Bartoš, Petr Fiala, no po těch Tak držme komunistům palce, já sám nejsem jejich voleč, ale bych si, abyste dostali do příštího parlamentu. Ano, komunistů bude záležit, jak koho si zvolí do toho předsednictva. Já jsem tady už prohlásil dvakrát a prohlásuju to po třetí, že mám takový dojem, že pokud si do svého čela zvolí paní Konečnou, tak to bude konečná pro komunisty v parlamentu. To je hezky řečeno, já to vidím stejně, že půjdou tou cestou sociální demokracie. Přesně tak. Pokud si zvolí e, Josefa Skálu, tak ten má velmi velký potenciál koaliční a mohl by za ten rok e, do těch voleb s tou stranou něco udělat, aby se tam dostala. Vidíš to jinak nebo to vidíš podobně? Já to vidím stejně a to, co taky potom vidím, že ta prostá matematika po těch volbách bude taková, že i když pak možná paní Merková bude třeba znovu Andrej Babišovi volat, s kým se smí a nesmí spojit, tak on fakticky nebude mít jinou možnost než s tím SPD. Přesně a s tím tak. Já, já to, ano, to jsem rád, že jsem mi to potvrdil, protože mě říkali lidi, já už jsem to tady prohlásil, že mu nik, nikdo jiný nezbyde. A oni říkali, no, ale Merklová už mu to zakáže. No, to tady měl komunisty a měl tady sociální demokraty, ale co když tam nebudou, tak je teďka tady, abychom zabránili Petře vládě těchhle těch, té demožumpy, pro bruselských, pro migračních, pro islamistických a já nevím, jakých sil, pirátských a, a ostatních. No, tak je potřeba, aby maximálně posílilo SPD, aby spolu, aby dost, aby dostali tu 101. Jinak tady s, tom, s tou, republikou to bude opravdu velmi špatné. Myslíš si, že by to bylo opravdu tak a, strašné? Značně. A to, co tady my dnes tady řešíme nemoci nebo opatření nebo jiné věci, ale nezapomínejme pořád, že ta největší a největší věc jsou migrační kvóty. Přesně tak. Protože ty, pokud by přijaty, tak tady můžeme půl milionu, milion migrantů během pár měsíců. a, a víme, že ti chtějí kvóty a víme, že demobok v zásadě taky chce kvóty. Ano, všechny strany, kromě, kromě teda, ale oni, jak, jak, co říkáš na to, jak se tváří europoslanci? Ano. A paní Jourová, ty, ta je tam dominovaná taky za ano. Teď ta paní Jourová, to, ta, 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 paní v podstatě trestním zákonem vás ti zradu. Jo, to je hezky řečeno co na to můžu říct, no, to je personální politika Andreje Babiše. Proč tam posílá zrovna takové lidi? Víme, že minulý tam poslal Teličku, ten Telička no. se potom dokonce otevřeně obrátil proti němu a dneska to vypadá, že paní Jourová nakonec taky. Že no. už jde otevřeně proti Andreji Babišovi. A on tam zase posílá takové lidi. No, já nevím, co na to říct. Já, no a co by se, co, jak to vidíš ty, kdyby opravdu tady vládli ty Piráti, Stán a ODS, co by tady, co, ty si už říkal, že by nás zaplavili migranti, ale co by to znamenalo i z té druhé ekonomické stránky pro nás? No, rozhodně počítejme s dramatickým snížením životní úrovně, ale naprosto dramatickým. Protože to, co se ta, ta vláda teď snaží oddalovat, ty různé povinné elektromobily a, a různé a ne, daně na maso a všechny tyhle ty strašové věci, tak to by se samozřejmě zavádělo nadšeně, okamžitě a rychle. Druhá věc, můžeme počítat s tím, že ta vládní politika by se stala extrémně úspornou. Hmm. To jako by se jsme zadlužení musíme začít šetřit, což je v zásadě asi správné, jenže by se šetřilo tak, že by se stejně platili všechny ziskovky, platili by se peníze do ciziny a šetřilo by se jenom na důchodcích a jenom na chudých lidech. Tohle jsme viděli za kalouska. Kdy pusilo ty desítky miliard do ciziny a, a tak dramaticky se škrtá všechny sociální výdaje. Za třetí počítajme s tím, že korporace by tady dostaly volnou ruku k tomu, aby zničily poslední české firmy. Jednoznačně. Hmm. A možná i jako české zemědělství, že by na tom šlo. A potom věc, která by možná nebyla tak podstatná pro, pro všechny lidi, ale pro nás dva asi jo, a to je trestní stíhání. Můžeme se podívat na Slovensko, protože tam vidíme, jak to vypadá teď ten poslední rozsudek nad Marianem Kotlebou uh -huh. a on takových rozsudků v podstatě stovky. Dost možná, že my dva bychom Vladimíra už dneska seděli v vězení, mít takovou vládu. Ano, já se toho obávám taky. A co říkáš? Jak vidíš ten proces e, s Marianem Kotlebou? Oni ho soudějí za čísla 1488. Kdyby bývali to tam nerozvířili, tak popravdě řečeno, já bych to no, ani, co se ani týče, nevěděl, nevěděl jo, co to znamená. Já jsem to taky nevěděl do té doby. A můžeme říct, že to možná byl hloupý vtip, jak nebo klukovina nebo něco takového, ale prčit, tady dokonce ani v 50. letech, když byly procesy, tak nebyl případ, že by někoho odsoudili za číslovku. No. To je tak absurdní. A na tom také vidíme, jak se ten režim posunul. Že opravdu je možné poslance, který má identitu, bez ohledu na nějaké právo, spravedlnost, prostě vzít a odsoudit na čtyři roky do vězení za to, že řekne nějakou nevhodnou číslovku. Přitom ani neexistuje žádný seznam, které si jsou vhodné a vhodné. Hmm, Jestliže tady na Slovensku chtějí trestat používání číslovek, tak může vydat nějaký seznam, které se tady nesmí používat. To nevydali. To znamená, že já bych se teď možná vrátil k Charlesu Marimu, který kdysi v jedné knize měl takovou výbornou definici, jak se pozná demokratický systém od despotického systému. A on tvrdil, že despotie, to je takové jako ještě mnohem horší než diktatura, se pozná podle toho, že lidé nevědí, za co mohou být odsouzeni do vězení. Jo? Takže člověk nemůže si říct, že budou držovat zákony, protože cokoliv udělá, tak může být později prohlášeno za protistátní. A to je přesně to ono. Já tedy použiju nějakou číslovku. Já jsem také nevěděl do té že 1488 je nějaká nacistická číslovka. Já taky ne. <laughs> no a dostanu čtyři roky vězení. No, ale teďka navíc ještě ona ho odsoudila na čtyři roky a čtyři měsíce. To znamená 44. Čtyři. A podívej se na symbol eh, SS, to byly v podstatě dva blesky pod, a tak se čtyřky označují. označujou. Jak to, že není ta soudkyně To jsem taky stíhaná. nevěděl, no, ale na tom je taky to absurdní, že nakonec není možné používat žádný znak, žádné číslo, nakonec možná ani dopravní značku. No právě. Aby někdo nemohl říct, že to znamená něco nacistického, no kde to jsme. No, je to politický proces jako hrom a je to jedné věci. Já jsem přesvědčený o tom, že ten nejvyšší soud stejně jako u toho dalšího člena... Je to vám teď jenom šumí. Slyšíme se, Vladimíre? Jo, slyšíme. Já tě slyším. Já tě slyším, ale je to strašně špatně, špatně spojený. Blbne to. Eh, takže halo, já, halo. neslyšíš mě? Já jsem asi ztratil spojení. Aha, já tě tedy slyším. My tě slyšíme. Já to zkusím zavolat je... znova. Ano, co teď? Tak už se slyšíme. Já jsem se chtěl... Teďka máme telefon, tak Alo, se potom k tomu vrátíme. Slyšíš mě? Tady mi to na počítači svítí, že jsme propojeni, ale nic neslyším. Tak to je zajímavé, protože já tě normálně slyším. Já tě normálně slyším. Tak je, počkej, já ti to tam napíšu. Tak, já píšu, já píšu. Já tebe teď slyším, Vladimíre, nevím, jestli slyšíš ty mě. Já tě slyším, slyšíš mě teďka? Tak se konečně slyšíme. Tak se pořádně. konečně slyšíme. Tak. No, je to teda opravdu je to dneska příšerný. Nevím, co se, to, co se to děje. No, samozřejmě jsou to útoky, které tady už dlouho nebyly. Budeme muset udělat nějaké jiné opatření ještě. Takže já jsem se chtěl zeptat, jestli se nejedná jenom o to, aby podobně jako pana Mazurka v minulém volebním období, tak ho osoudili k podmínce to nejvyšší soud. Slyšíš. mě? Neslyšíš? Tak se neslyšíme zase. Takže, vážení přátelé, dnesní spojení je opravdu strašlivé, takže já tapíšu Petrovi, že to, že to, že to budeme muset... Uh... Ale tentokrát byl možná problém u mě, protože mě to tady... Protože mě to tady hlásilo, že já jsem odpojený. Aha, tak ono, to, to ono blbne možná Ale taky te... Skype, jo. To je docela možný. Takže, Petře, protože to takhle hrozně blbne, tak já bych si, že to dneska asi ukončíme o něco dřív a necháme si to já se ozvu, co nevidět. To jo, to a u, uděláme se. to, když budou lepší povětrnostní podmínky, protože mě to tady neskutečně padá a teďka to vypadlo i tobě, že jo? Že my jsme tě slyšeli normálně. Takže, vážení přátelé, musíme se s Petrem Hamplem omluvit, ale technika zvítězila nad lidmi. Takže my se dneska s vámi loučíme dříve, ale já slibuju, že přes příští týden máme plný, ale hned potom se, já se zkrátka s Petrem co nejdřív domluvím a uděláme pořad znova a doufám, že bude lepší. Takže jo? Tak, tak se, jo, děkuji. Tak, děkuju, tak jo, opět se. díky, děkuju, že jsi děkuju, si na nás udělal se čas a, a mi líto, že to takhle hlubě skončilo. Ahoj. Tak vážení přátelé, je mi to líto, ale nedá se nic dělat. Musíme to skončit. Já předám vysílání Dalšímu studiu Svobodného rádia snad o tamto to bude vysílat líp.